Píše se rok 1918 a v Evropě právě vrcholí první světová válka. Po 4 letech válečných hrůz, kdy miliony lidí zemřeli v důsledku vojenských operací, při masakrech, pogromech, při genocidě Arménů nebo kvůli hladu a vyčerpání, se konečně blýskalo na lepší časy. Válka na všech frontách skončila 11. listopadu 1918, přesně v 11 hodin dopoledne, a to ve štábním vlaku u města Compiègne. Mezitím se 3 klíčové postavy našeho příběhu, Tomáš Garrigue Masaryk, Edvard Beneš a Milan Rastislav Štefánik, snažili o velký krok. Tito významní intelektuálové a diplomaté se totiž stali už během války vůdčími osobnostmi boje za nezávislost. Masaryk, Beneš a Štefánik měli společný sen o vzniku samostatného národního státu pro Čechy a Slováky. Ve Spojených státech a ve Francii tak pracovali na získání podpory a diplomatického uznání. Když definitivně skončila první světová válka, skončila s ní i rakousko-uherská monarchie. A tak 28. října 1918 na Pražském hradě vyhlásil Tomáš Garrigue Masaryk nezávislost Československé republiky. Slovenský národ se připojil k této vizi a vznikla tak první demokratická republika ve střední Evropě. Jejím prezidentem byl zvolen právě Masaryk. V prvních letech první republika čelila velkým výzvám, ale také dosáhla mnoha úspěchů. Byla to doba kulturního rozkvětu, kdy se Praha stala centrem evropského intelektuálního života. Po pádu monarchie navíc probíhalo v Československu i mnoho politických a sociálních změn. Po vzniku státu začaly i rozsáhlé ekonomické reformy. Zemědělství a průmysl byly modernizovány, vzniklo mnoho nových firem. Země se rychle stala jednou z nejindustrializovanějších ve střední Evropě. Ve velkém byla podporována i umělecká tvorba, literatura, hudba a architektura. Jména jako Franz Kafka nebo Karel Čapek jsou dodnes celosvětově uznávaná. I první republika má však svá temná období. Konkrétně na konci 20. let se Československo, stejně jako zbytek světa, potýkalo s dopady velké hospodářské krize. To vedlo k ekonomickým problémům, nezaměstnanosti a s tím i spojené zvýšené kriminalitě. V roce 1938 se zcela jistě blížil konec zlatých časů. Zejména v Sudetech se objevily politické konflikty a tlaky ze strany tehdy čím dál více nebezpečného nacistického Německa. Nakonec i kvůli Mnichovské dohodě byla území Česka postoupena Hitlerově říši a oficiálně tak první republika zanikla. Slovensko se pak stalo satelitem, jež nesl název Slovenský štát. A to až do roku 1945, kdy se po válce opět obě země staly Československem a jedním národem.